Kámo. Místo ICQ jsem vypnul TeamSpeak, jsem z toho kaper. Zašel Tak ti jo, DJ Witch, opět je to moje bitch. A jdeme na tom, je tu Claire, je tu Cebrk, je tu Bax, je tu Hax, je tu Frajer, je tu Pirda, je tu Zipa, je tu 4, 1, 5 nebo 9 a je tu týpek, je to medvěd, je to Sprayer, máme ho rádi, jsme ho kamarádi, pojďte ruce nahoru a jedem další rap, jedem další kapitolu tohohle světa. Pirdo, zatí to Jo, jo, rytmus, plešatej zmrt, myslí si, že když má brejle, že je dobrý, ale tak to není, kdyby nebyl superstar, tak není debil, je to idiot. Myslí si, že když má dvoudenní strniště na ksichtu, takže je vtipnej a že má nějakou halucinaci, ale tak to není, je to zmrt, nic neumí ani rap, čo ti jebe, to umím taky říkat, já bych z toho kvet, lidi. Tenhle rap je na hovno, protože rytmus smrdí jako tlustý auto, který přejíždí na míravém náměstí v Praze, anebo tam je blaze, ale to je jedno, protože rytmus smrdí slovensky, jako nějaký hokejisti, co mají velký cecky, protože mistrovství světa nevyhráli. Žerou chleba, taky prohráli, protože vypadají jako moje teta, nesmrtelná tetas. Pojďte všichni, fellas. Máme rádi hovna, máme rádi fekál, máme rádi hnědý prdele, máme rádi hnědý kundy od sardele, máme rádi kamarády, máme rádi fekál porno, máme rádi milf, máme rádi bukake a máme rádi amatéra, máme rádi webkamery, máme rádi všechno, co jde dlouhá videa.cz nebo pornhub.com. Aha, DJ fekál porno. Jo. Co ty kurvo, líbí se ti to? Co ty děvko, jo, děláš je to? Tohle říkám vždycky svojí mladý, když jí vrcám do prdele, tahám jí za vlasy, ona je z toho úplně vedle. Má ráda kraťasy, má ráda svoje vlasy a má ráda pačesy, když jí tahám tam a zpět a koukám na tenhle svět. Když jí brcám ze zadu do prdele, skáče mi na čurákovi jako nějaká stará bába, nějaká děvka, která to má ráda. Fuj, to jsem se spotil, smrdím jako tlustý starý prase, který nic neumí, chodí po lese a vypadá jak moje máma na plese maturitním. Moc mi nejde rapovat, když k tomu hraju vovko, a nebo skečovat, když tady prdím jako nějaký vovko, jako nějaký loďko, jako nějaký smradlavý obojí.